Takže zde recebíme mé jméno je Davče Gaming. Zdravím vás u nového videa ze hry OMSI 2. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se v brutální zimě a na mapě, kterou točím úplně poprvé, stáhnu jsem si přednedávnem a během videa se taky dostaneme k tomu, kam jsem za poslední dobu zmizel. Nebo ne zmizel, co jsem dělal, co se stalo, proč nebyly videa a takovýhle. Ale všechno po intru. Tak, já vás vítám zpátky po intru, doufám, že jste si ho užili a kde se to dneska nacházíme. Nacházíme se na polské mapě, měla by být reálná Poznaň ve verzi 3.0. Máme tady dneska na to autobus Solaris Urbino 18 metrů, pojedeme linku 73, odsud z Rondošrodka do Janíkovo-Perníkovo. Samozřejmě je to pouze Janíkovo, ale já tomu říkám i Perníkovo, no. A tady to vidíte, linka 73. A no, odjezd za minutu zase ne. Pojedeme ve 12.47. My si šoupneme rovnou čas, ať si tam můžeme rovnou přijet, nebo já si to šoupnu těsně před, já si tam ještě potřebuji zatopit v autobuse, takže dáme odjezd ve 12.47, dáme tam třeba 12.43, tak. Máme 3 minuty do odjezdu, já zatím zapnu motor, začneme vytápět úplně na max, máme v autobuse 12 stupňů, začneme topit i takhle, rozsvítíme si a myslím si, že můžeme zkusit vyjet na naší nástupní zastávku, já si ještě zapnu navigaci. A hlavně pomalu, že tady to bude klouzet jak svině. A teď jsem si možná zavařil, protože nástupiště číslo 1 je hnedka tady. Takže já to udělám jinak. No, tam se určitě nevejdu. Vy mi dejte chviličku, já to udělám tak, že si zajdu úplně dozadu. Možná bych si mohl zapnout stěrače. Takže už jsme u toho. A tady vlastně máme takový plácek na otáčení, nebo jak to nazvat. Proto si tady takhle otočím. A zajdeme si tam na to naše na drubu. Tak, zajedeme si tam hlavně v pomaličku, máme teda brutální sníh, takže dneska budou docela brutální zpoždění. Pokud bych si měl tipnout. Tak a nástupiště 1.3 je tamhle zádu, takže teď bychom to mohli začít pomaličku točit. A lidi nám chtějí nastupovat, parádička. Rondošrodka, peron 1.3. Tak, my otevřeme rychle lidem dveře, klesá nám teplota, tak to je jasný. Zapneme to na max. Začneme vytápět autobusy, my zavřeme dveře. Přece jen potřebujeme vytopit autobus. A když to všechno tady jede. Jo. Zima. Já vím, že je zima, ty retardo. No. Jinak proč jsem vzal tady tu zimu, no, vzal jsem to symbolicky datum 2.2. Tady máme zimní prázdniny, tak jsem říkal, že když je 2.2., tak vezmu nějakou brutální zimu. Tak, si můžu kouknout tady. Aha, se tomu nechce. Dobrož, takhle co ti nechce. Se ti můžeme kouknout do vozu, nebo spíš se můžeme kouknout, na jak dlouho je linka. Vyjíždíme ve 12.47, jak vidíte i tady nahoře, máme tam být ve 13.05, takže linka na cca 15-20 minut, záleží jak dojede. My dneska pojedeme celkem opatrně, protože sníží jak hrom. Silnice jsou celý posněžený, takže to bude klouzat. A nevím, co bych ještě jinak dodal. Já si to totiž nechci celý jakoby ne že vysypat, ale nechci si to celý prostě vyříkat ještě před samotnou jízdou, přece máme 20 minut před sebou, takže se tam dá ještě něco to. Zapneme si ABSku, to ani nevím co je, ale tak necháme to vyplý.
Osvětlení, můžeme si to nechat na max, přece jen proč ne. Žádný lidi nám ještě nastupovat nechtějí. Jinak jízdenky bychom mohli prodávat, ale jsme v Polsku, tady jsou eura, ono to tady vrací dost blbě, když se koukneme, třeba tady máme 2 eura. Chcete vrátit 2 eura, ono tady 2 eura, dáte tam pěti, máte tam pěti německou marku, tak jako co to je. Tak, teplota v autobuse 10 stupňů, co se děje, nějak nám to netopí. Nějak se tomu nechce topit. No, my ale máme čas v odjezdu, ještě někdo s námi jede? Ne. Następny przystanek. Rondo Śródka. Tak, jinak tady ještě je jedna zastávka Rondo Šrutka. To je kousek odsud, my budeme se projet celý kruhový objezd, nebo spíš ono to je křižovatka AK kruhový objezd. Vidíte sami. Tak, chci si pojet, ať vidím na tu červenou. No, že máme teda brutální zimu, já. Tady je vytápění, my nepotřebujeme vytápění, my potřebujeme a potřebujeme pořádně se zatopit ve voze. Tak, s tím, že tady se rovnou přejedeme do levého pruhu, my totiž pojedeme doleva. Hlavně bacha. Nechceme někam spěchat. A tady je samozřejmě, tady si musíte samozřejmě dávat pozor, protože tady, když je zelená, tak na druhé straně je taky, což znamená, no, nevím, jak bych to vysvětlil, prostě tady musíte dát přednost. Takže tady teď ani nevidím do pruhu. S tím, že tady ta... Je tam něco? Ne. S tím, že tady ta hubka má i tramvajové linky, ale já tramvaj nemám. Ano. Tady máme naší druhou zastávku Rondo Šrutka. Tak. Teplota ve voze stále klesá. Doufám, že si nestěžujete na zimu, protože já jako topím, jako co to jde, upřímně. Nějak se tomu ale nechce, no. Jestli nám tam nejede, tak je to dobrý. Następny przystanek. Zawady. Przystanek na żądanie. Tak, přišťávka závady, nebo spíš zavady, no, já nevím, jak to číst, máte to, máme to na háku. Tak, někdo tam bude vystupovat, je to zastávka na znamení, tak nic neděje, my pomalečku dobrzdíme. Tak, ty můžou jet tam. Můžeme taky. Ale hrabe to pěkně, upřímně, jako hrabe to slušně. Tady si přejedeme do pravého pruhu, my budeme totiž odbočovat. Tak, tady máme červenou. V klidu si dobrzď, přece jen. Jdeme ve velké chumelenici. Tak, dobrý. Tady musíme teďka čekat na červenou. I když nechápu proč, tady se asi staví nějaká nová dálnice, nebo nevím, proč to tak je. Tady je prostě kousek silnice, který není dodělaný. Naopak to třeba chtí... Ne, ne, ho třeba... Nebo třeba je tady teorie to, že se tudy dřív jezdilo. Nevím, máte to fuk? Nevím. Jak podle toho, co jsem četl, by to měly být úplně jako reálné linky z Poznaně, takže bych to tipnul i na reálnou mapu. Pokud se samozřejmě mýlím, tak to můžete opravit v komentářích, já se ničeho nebráním. A jsme tady. Zawady, przystanek na żądanie. Zvady, vole, nažadlně, no dobrý. Tak jo, tak, teď to tady hlavně nějak neposrat. Tak jak se sem najeli. Ty jo, celkem dobře. Tak, zvedne se na podlaha.
Už jenom tam něco ne. Następny przystanek. Koronkarska. Dobře, tak... Koronkarska. Já to tady vlastně na to ani nemusím dopat, protože ta zastávka je hnedka tady. Koronkarska. Proč, jede s námi tady někdo? Ne. Następny przystanek. Studzienna. Przystanek na żądanie. Tak, příští zastávka je opět na znamení. A to je studená, nebo jak bych to nazval, no. Je to fuk. Tady jedeme stále po hlavní. A autobus se nám furt klesá teplota. Dobrsto. Tak. Nechám si radši odstup, upřímně. Jak to, že nám to tady topí? On tam všechno zaplí, tak snad to bude topit. A to možná debil, ale teď to konečně začalo topit, tak. Pozdravím pana kolegu. Tak, s tím, že tady se normálně zařadíme do pruhu, ale to teďka budu ignorovat, protože sorry, ale jako při té námraze jako to nemá cenu. To je lepší si prostě nadjet. Tak, a jsme tady ve studené, zastávka na znamení, s tím, že nám tady chce někdo vystupovat, takže... S tím, že už předem chci říct, že je tady jedna zastávka, která má tak dlouhé hlášení, takže mě to pěkně jako upřímně jako nudí. On tady nikdo nechce vystupovat, dobře, tak jedem. Čau. Następny przystanek. Rynek wschodni. Rynek wschodni. Dobrze. Myslím, že čekal jsem to i horší, co se týče toho zpoždění. Čekal jsem to, že hnedka budeme nabírat. Rynek wschodni. A teďka to trošičku klouzlo. Už se nám začíná potopovat v autobuse. Haló. Dobrej. No, už to začíná hrabat. No to nezastavím. Sorry. Ale při té námraze tady fakt jako nezastavím, ty vole. Następný přistánek. Přišla stavka Glovna hovna, dobře. Pojďme do velice zajímavé zastávky, tak do toho si chce koupit hovna, má tu příležitost. Tady pojedeme asi rovně, tady je vlastně semafor. Jo, 73 jede rovně. Dobrz. A, tak na to lehce můžem dupnout. A ne moc, tady je totiž zastávka Glovna. Glovna. Ano, Glovna, to hovno. Bohužel to zní stejně, bohužel mě za to nehejtěte, mám prostě fentální věk. Chytějte, no. Samozřejmě, to si dělám srandu. Tak, doufám, že nikdo nechce nastupovat, protože tady nečekám. Następný přistánek. Urvista. Přistánek na žądanie. Jakže? Urvista. Něco mi napadá, ale říkat to nebudu. To už bych si tady žádal možná. Nebo
prostě nemůžeme říkat hadávky, to už tady máte strajky a blablabla, bla, bla, takže můžeme říct, že jedeme na míru, na míru Memelovnou, tak určitě. Urvista, přestanek na žandání. Tam jedete se mnou, nebo ne? Ne, nejedete. Następny przystanek. Gněžnínská. Gněžnínská, no tak vidíte. Ne, Gněžnínská, dobře, no. Já už jsem si myslel to, že to je nějaká kněžná část. Ona to nebyla, ale ta je fuk. Tak. Jedeme dokonce včas. Gněžnínská. Přestanek na žondání. Tak, zastávka na znamení. Takže upřímně si myslel, jsem se i v té zimě jede dobře. Jsem čekal, jak je, že jak je to klop, takže to bude strašně klouzat. Haló. Dobrej. Jsem čekal, že jak je to klop, tak to bude strašně klouzat, ale... Bo ono to jede celkem pohodě. Następný přistánek. Nižnějská cmentář. Jižnínská cmherac, nebo co to je, nevím, nerozumím. No. Nevím, nerozumím, je mi to fuk. Ale teď už bychom měli jet prý včas, tak uvidíme, já jedu stále prostě v klidu. No fuj, ten už je zasranej. Pár stávkách, je teda, pardon. Jižnínská cmentář. Ty jsi teda pěkně. Zaprasený, Solarisy. Tak, pomaličku dobrzdíme. Vy jen nastupujte, tady když zavírám, ať tady máte teplo. Ukrač se z odjezdu, parády, parádička. Następný přistánek. Gněžnínská 1. Přistánek na žondání. Gněžnínská 1 na znamení. Bacha na zvířata, dobře. No a tím, že už jsme na Gněžnínské, což je půlka... Vole, to není půlka trasy, my jsme skoro na konci, no. To už bych měl jako přidat. Gněžnínská 1. Přistánek na žondání. Następný přistánek. Lhůčín Bautická. Přistánek na žondání. Dobře. K těmu jsem se chtěl dostat i ohledně toho, proč jsem záhadně zmizel po videu z Velkých Opatovic a Knínic u Boskovic. No, je to z toho důvodu, že jak dobře víte, začal školní rok a bla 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 bla. A jak jsem byl 2 týdny v září nemocný, tak jsem to musel všechno zahánět, všechno se to na mě navalilo, bla bla bla, dali bych zažírat, no a jsme tady. My prděli, teda háji, jo, chápeme se, nemůžeme si dovolit hrávat, samozřejmě jsme měli tady ty míru milovný kanál, jo, tak trochu. No a kvůli tomu právě teď nevycházely žádné videa, nemám tam, mám tam pár videí přetočených ještě právě z prázdnin, tak uvidíme. Uvidíme, jak to celý vyjde. Lhůčín Bautická. Přestanek na žondání. No, takže... Chtěl bych aspoň jedno video do 2 týdnů vydat, jako co se týče, ale... Mám si 2, ale tak to. Troufám si i na jedno video týdně, jako mohli bych to aspoň třeba o víkendu, když bych něco natočil, tak... snad svět nezbortí. Następný přistánek. Lhůčín Pętla. Zmia Mrowino. Gniewka. Przystanek na żądanie. Rosnowy. Przystanek na żądanie. Żydowo. Pętla. Przystanek na żądanie. Turystyczne. Przystanek na żądanie. Rynek Wildecki. Czapury. Szkoła. Radojewo 2. Przystanek na żądanie.
Droga kolejowa. Przystanek na żądanie. Cielska. Opłotki. Przystanek na żądanie. Faktor Outlet. Przystanek na żądanie. Głuchowo. Morelowa. Przystanek na żądanie. Szwajcarska. Rondo Starołęka. Lokietnica. Mickiewicza. Przystanek na żądanie. Konarzewo. Dopiewska. Przystanek na żądanie. Ławica. Owczyk. Przystanek na żądanie. Osiedle Piastowskie. Lokietnica. Golęcińska. Przystanek na żądanie. Ostatnia. Kicin. Szkoła. Zielątkowo. Ozby. Żerniki. Wieś. Suchy Las. Szkoła. Osiedle Rzeczypospolitej. Komorniki. Centrum. No. Já se radši vzdálím, protože ono to bude hlásit jako hlavou zprávu znova, blablabla, za zastávky neznámení. No, upřímně jsem rád, že vůbec točím OMSI 2, protože se mi stala nepříjemná věc, máme tady chvilku počkat. A to je to, že včera, jakoby ohledně ve středu 18. chápeme se, tak mi někdo hacknul účet na Steamu, myslel jsem si, že je všechno ztracený, to by ale ten debil, nebo spíš to by ale ten cápek nesměl být debil, no já zavřu, nikdo nechce čekat, jo, ty vole, ono to furt hlásí, už přestáň, prdě, no jede. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Janikowska. Przystanek na żądanie. A, w koniecznym przyjście zastawka Janikowska. Tak, zostaw. Blaha, no. No, neklep se a jeď. No, takže říkám, upřímně jsem rád, že OMSI 2 ještě bude vycházet, protože vypadalo to, že je s účtem amen, to jsem ale chytrý člověk, normálně můžu sám sebe dát medaily, protože nebýt mých CD kódů, jakoby ohledně toho, když si koupíte třeba někde v obchodě CDčko na Steam, tak tam máte aktivační kód. No a díky tomu a ještě pár zvláštnostem, to, že jsem si kupoval eura třeba za basic kartu, blablabla, abych měl hry, tak se mi podařilo potvrdit, že je účet je můj. Cápek to samozřejmě potvrdit nedokázal, takže díky bohu účet mám zpátky, OMSI 2 a další playstreamy budou vycházet, nemusíte se ničeho bát. Takže je to samozřejmě, že všechno je zpátky, jak má být. Teda doufám, že se nikdo nenajde. A to jsem samozřejmě ještě zapomněl říct. Jeď. Já vím, že ti to hrabe na té zimě, ale tak jeď. Samozřejmě to jsem ještě zapomněl říct je to, že toho cápka jsem vůbec neznal, nic jsem mu nedával za údaje, ale pak právě mi z ničeho nic přišel mail, že se mi změnilo heslo, byl mi zrušen Steam Guard, bylo změněno heslo, změněné telefonní číslo na Steam Guard a bla. No, takže cápek se mi tam nějak dokázal dostat, i bez žádného mýho povolení, což absolutně nechápu, jak se to někomu může i povíst. Ale tak dobře, stává se. A snad se to nestane znova, protože jestli jo, tak už je fakt asi amen. Janikovská. Přestanek na žądanie. Tak, kdo tady chce vystupovat? Tady zastavíme. Potřebujeme tady dozadu, dejte mi chviličku. Tady celá dost to klouže, autobus je jak svině. Normálně, jak kdyby, upřímně to řeknu, jak kdyby se někdo pos. Tak. No. Takže
Jsem rád, že OMSI dvojka bude stále vycházet. Přestanek na žondání. Tože ono upřímně, když by se mi účet nevrátil, tak jsem tam měl úplně všechny hry. Kromě teda Epiku, kde mám GTAčko. Takže vlastně by vycházely videa z GTAčka jako originální, protože já tam nemám co dělat. Takže vlastně se to vyřešilo, díky bohu, a nepřijdete o zábavný content v podobě mé maličkosti, když je naštvaný u OMSI dvojky. Přestanek na žondání. Tohle je stávka na znamení brrrrst. Jak jinak, to co jste slyšeli, tak je ABSka. To co vždycky cvakne. Następny przystanek. Janikowo. Koniec trasy. A Janikowo, Janikowo, Pernikowo, příští stávka, konec trasy, ano. Takže už míříme na naši konečnou, na Janikowo, Pernikowo, snad se ten daný Janík nenaštve. Snad se nekouká na tohle video, jestli jo, tak mě asi zastřelí. A tak co už, je to celkem fuk. Tak jako je to tady napsáno, to, že to je Janíkovo, takže jak se říká, co je psáno, to je dáno. Takže ať se na mě nezlobí. Myslím, že nakonec jdeme celkem včas, jako máme přímě jednu minutku zpoždění, což není až tak špatný na to, že jedeme v zimě. A ještě, že jedeme s kloubem. Takže celkem dobrý, tak teď si budeme muset přibrzdit. Brzdí. A na té zimě to strašně klouže. Tak, teďka tady je konečná. Janíkovo, konec trasy. Ano. Tak, vypneme topení. Že ukáže, který jsme, ne? A už mi vyskočili jízdní řád, když jsem tady ještě na to, no tak. To tady se mnou nikdo není. Aha. Tak my to zkusíme tady odparkovat. Ojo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 j
Musíme to odparkovat tady. Je to tady. Bylo celkem dobrý. Vypnem světla. Vypnem stěrače. Ne. Vypnem stěrače. Můžeme zatáhnout ručku. Myslím, že můžeme vypnout i celý topení. Stejně je to fuk. Tak. Nechci, aby mi sněžilo dovnitř. Můžeme si otevřít tady kasu. Vypneme motor, zařadíme neutrál. No, konečně. Tak. No a tebe bylo z... Tyjo, ten dopad jako... Jako... Pěkně jako zablácený, no. Ale to nebylo účelem. Děkuji, že jste dokoukali dnešní video Slomsi dvojky. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete si tak krásně prolínout naše dnešní Urbino, jak jsme s ním jeli. Tady máte dokonce ještě něco navíc. A bacha, pokud mě naštete, tak na vás vytáhnu tady to koště. Takže si mě nepřejte. A to zase někdy příště Slomsi dvojky, snad příští týden. No, necháme tady varbliky, přece jen jsme tady docela na hovado. A to je jedno, když jsme u toho, tak ještě... bychom mohli... bychom takhle, a vypnout úplně elektroniku, tak. No, to by bylo všechno, blá, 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 a to je konec videa, tak zatím, a čau.